Já dneska vám povím něco o joysticku, kdo mě neznáte, tak když se teda, ne Bolek, to tady tam holky vždycky připraví nějaký překvápko a musím držet, jak se říká, hubu a krok, takže mám tady Bolka, ale jinak jsem Tomáš. A můj background je vývojář. Nicméně posledních pár let se snažíme budovat superkodéry a na mě je spíš ten management firmy, takže jsem od toho kódu čím dál dál. Nicméně Jamstack je technologie, která mě zase aspoň na chvilku přivedla zpátky do kódu. Já jsem hrozně rád, že jsem se tam zase po dlouhé době trošku podíval a objevil technologii a vřezáří mě oči a mám jsem prostě spokojený, nadšený. A dneska bych vám chtěl trošku zazdílet, proč byste měli být z Jamstacku nadšení i vy. A se zeptám, kdo neslyšel nikdy slovo Jamstack? Kdo to slyšel a neví, co to je? Dobře, tak a teď tady zbývá ještě určitě pár lidí, kteří si ruku nezvedli a vědí, co to je. Tak, kdo ví, co to je? Tak, tam vás super kodeři, nebudou nic říkat, já jsem něco říkal. Kluci, vy jste se zvali, co je Jamstack? Jsou to statické stránky, poháněné nějakou aplikací, to znamená JavaScriptem, které jsou na CDN-ku. OK, bezva. Já jsem strašně rád, že jsi řekl slovo statické stránky. Já jsem se dostkrát potkal s tím, že lidi si myslí, že Jamstack jsou statické stránky. Co jsou to statické stránky? Stránky, které jsou prostě statické a nic nedělají a to vůbec není pravda. A já vám teďka zkusím během té přednášky trošku otevřít obzor, proč by vás měly zajímat i ty takzvané statické stránky a co s nimi všechno se dá dělat. Nicméně, trocha teorie, když si zadáte do Google WTF Jamstack. Najde vám to stránku jamstack.wtf. A je tam nějaká ta definice o tom, že Jamstack je revoluce v přemýšlení o workflow pracovním postupu, tím, že nabízí jednodušší vývojářskou zkušenost, lepší performance za méně peněz a lepší škálovatelnost. Pochopili jste to? Zkusíme druhou. Tentokrát jamstack.org, což je, řekněme, nějaká, nechci říct úplně jako oficiální, protože oficiální vlastně nic není, jo, ale prostě je to druhá stránka, která to zkusila trošku jinak. Je to moderní architektura, která vám umožňuje, a teďka to je důležité, vytvářet rychlé, bezpečné stránky a dynamické aplikace za pomocí JavaScriptu a APIs a prerenderovaného markupu. A serverovaná bez webových serverů. Pokusím se to tam vysvětlit. Pravděpodobně to, co většina z vás zná, tak je takzvaný LAMP stack, což je Linux, Apache, MySQL, PHP. Klasicky vedle je teda ještě nějaký MinStack, což je to stejný akorát nad Nodem a s Angularem. V principě více nepodobný. Nicméně, uživatel otevře vaši stránku, request jde na server, na serveru běží Linux, Linux to předá Apache, který poslouchá na nějakým portu, vezme request, předá ho PHPku, PHPku začne vykonávat kód, zeptá se o data databáze, databáze odpoví, PHPku pošle data, dejme tomu nějaké šablony, sestaví šablonu a odpovídá zpátky uživateli do browseru. Tak, Jamstack nemá server, nějaký úplně statický svůj, funguje tak, uživatel přijde, chce nějakou stránku a server, typicky, jak tady vítěz poznamenal, CDNka, už vrátí rovnou tu stránku. A někde na té stránce se pustí JavaScript, možná si šáhne nějaký APIčka a tak dále. To slovo Jamstack vzniklo vlastně v reakci na LAMP stack. Ono to vlastně není nějaký stack v tomhle v smyslu, jak toho Linuxu a Apache. Ale protože to bylo zažitý, tak kluci z Netlify přišli s tím pojmem Jamstack a de facto takhle zdefinovali nový obor. Nicméně Jamstack je víceméně ekosystém. Jamstack je ekosystém několika nástrojů, služeb a technologií, který pouštěl jsem si tady nějaký pěkný obrázek z jednoho článku na médiu. Ale v kostce, když to vezmu, tak potřebujeme nějaký CDN,
Náš kód je standardně verzovaný v nějakém Gitu a my na CDN-ku nikdy nepřistupujeme samozřejmě přímo, ale vždycky vlastně náš kód pušneme do Gitu, ten se s nějakým způsobem dostane na CDN-ko. To znamená, použije se standardně nějaký statický generátor, který se spustí, vygeneruje statickou stránku, tu nahraje na CDN-ko. Ten statický generátor může většinou používá nějaký buildovací technologie jako Gulp, NPM, cokoliv. Může si šahnout nějaký apičko, nějaký další data, to je zde, nebo nějakého backendu, ale výsledkem je staticky uložená stránka. Co je vlastně technologií dneška, nebo čím jsou všechny technologie dneška motivované? Všechny technologie, no to, co my se vůbec snažíme dělat. Chceme, aby weby byly rychlí. Všechno, co děláme, tak chceme, aby bylo rychlí. Obecně v životě prostě nemáme na nic čas. Chceme všechno rychle. A protože víme, nebo všichni vědí, že lidi chtějí všechno rychle, tak vzniklo AMPčko, což je spousta něco padlo, technologie od Google, Facebook, Instant Articles, zase. Proč to vzniklo? Aby byly rychlé články na Facebooku. Apple News, to stejný. Všechny ty tři věci jsou proprietární technologie nějakých společností. Facebooku, Apple, tady, dejme tomu, bylo to Google, dneska už, už se brání tomu, že to je proprietární, přizvali do toho další firmy, nicméně vzniklo to původně jako proprietární technologie Google. Proti tomu Jamstack je technologie otevřená. Možná si pamatujete Flash. Pamatujete si někdo Flash? Jeden? Jsem se lekl, že jsem tady tak starý, jenom já. Flash byla technologie na webu. A pak přišel nějaký plán, jmenoval se Jobs, a řekl si, hele, napsal nějaký takový slavný dopis do Adobe. Hele, pane Adobe, asi blbý, ale. Hele, Adobe, a vy máte nějakou proprietární technologii, Flash je uzavřená, je prostě kontrolovaná jenom váma, na webu tohle nemá co dělat, my to podporovat nebudeme. A tím, že Apple zařízl Flash tak ve svých zařízení, tak ho de facto zařízl úplně všude. Jobs tam taky něco píše o tom, že oni budou používat HTML5, protože to je ten otevřený standard. Původně to mělo být asi i pro jejich aplikace a tak dále, nicméně jak vypadá Apple aplikace, je to uzavřený systém, proprietární úplně. Takže jako dostali jsme se zase zpátky trošku, ale minimálně Flash nám odstranil. A ten Jamstack je reakce trošku na to, abychom měli dělat taky rychlé stránky bez toho, abychom byli vázaní nějakýma velkými firmama. Tak, proč by vás měl Jamstack teda zajímat? Ta první věc, už jsem tady řekl, rychlost. A proč je důležitá rychlost, tady omílat nebudu. A pokud to někdo neví, tak spíšte sem. A proč nám Jamstack, nebo jinak, když máme normální server-side renderované weby, tak jak přistupujeme k rychlosti? Jedna věc je frontend, tam se snažíme všechno vyladit úplně skvěle, to všichni víme, jak to děláme, protože jsme frontendisti, tak tam to vytuníme, ale pak najednou třeba nám to na serveru trvá dlouho. A ti serveraři tak dělají typicky to, že teda, aby tam nebyl ten požadavek, hele, požadavek, PHPko, databáze, sestav to, šablona, odpověz, tak tam dají nějakou cache mezi. Ta cache je něco jako nějaká třeba ta statická stránka. No a najednou mají ten druhý problém, jak budou tu cache invalidovat. Jo, takže si přidávají vlastně složitost. Jamstack, když jsem říkal, ve finále máte statickou stránku, která už je připravená i hned k poslání do browseru. A ta statická stránka, protože to je statický asset, úplně stejně, jak je vám asi dneska běžný, že máte obrázky na CDNce, protože obrázky jsou statický soubor, tak máte i to HTML statický a můžete to mít na CDNce. To znamená, jednak nic se nevykonává na serveru, už je to všechno připraveno, a druhá věc, je to na CDN, takže je vám to blízko. A, tak. Druhá věc. Druhý argument, zabezpečení. Viděli jste někdy hacknutou statickou stránku, statický HTML? Jo, v principu statický kód je nehacknutelný. Developer experience. Bavili jsme se o JavaScriptu, nějakým markupu, tím markupem rozumíme, nevím, tweak, nunchucky,
HTML, cokoliv. JavaScript tam máme, a nějaký apičko, to se dotázat umíme. Prostě všechno jsou to technologie, které jsou pro frontendáky, kteří s denním chlebem. Prostě tyhle technologie my máme rádi. A ve chvíli, kdy máme aplikaci, ve které máme robustní prostředí, nevím, několik serverů, nějaký load balancer a tak dál, tak prostě než tam dostaneme novýho člověka, který se s celým tím ekosystémem seznámí, tak je to složitý. Když máme aplikaci postavenou na Jamstacku, tak je to jednoduchý, protože ten člověk vlastně pro něho tam není ani jedna z technologií nová pro frontendáka. Škálování. Představte si, že uděláte web, začnou vám na něj chodit lidi. Víc lidí, ještě víc lidí, ještě víc lidí, kdo už začíná být nervózní. Je strašný paradox, jo? Protože najednou se dostanete do toho, že vám tam chodí vlastně moc lidí, ten váš server nebo to vaše prostředí to nezačíná nebo přestává zvládat, tak začínáte škálovat prostě třeba do šířky nebo začnete přidávat servery, začnete tam řešit, jak jsem říkal, ty load balancery a tak dále a řešíte prostě problém kvůli tomu, že vám na ten web konečně chodí lidi. A to vy teď se nechcete, že jo, vy prostě chcete mít web, na který vám chodí spoustu lidí, ale ten problém toho škálování je tady zase vyřešený díky té CDNC a díky tomu statickému obsahu. Poslední věc je cena. A ta cena souvisí vlastně se vším, co jsem tam řekl. No, hostingy, CDNko, hostovat statický soubor je levný, nějaká S3, kam nahrajete pár souborů, nebo Netlify, to jsou prostě věci, které jsou levné. Tím, že do toho nemusíte dávat nějakou další složitou strukturu, nemusíte, i ta developer experience vlastně není drahá, tak ve finále ta cena je velice důležitá. Tak a to, co já bych chtěl, abyste si tady z té přednášky dneska odnesli, je, že já tady celou dobu říkám statické stránky. Ale statické stránky jsou to proto, že jsou předrender, jsou sestavený výsledný HTML, který jdou do prohlížeče. Že uživatel, když chce stránku, já nevím, frontendisti.cz, tak se mu rovnou pošle výsledný HTML. To, jak to HTML vzniklo, jsme se vůbec nebavili. To HTML mohlo vzniknout tak, že tam nějaký task runner běžel, šáhnul si do databáze, do nějakého CMSka, stáhnul si článek. Jo, příklad. Znáte všichni Smashing Magazine, předpokládám. Smashing magazín běžel na WordPressu, dneska už běží na Jamstacku a mají nějaký CMSko. Tam píšou články. Když přijdete na detail článku, tak ten článek už je připravený v podobě výsledného HTML. To znamená, ano, máme výsledný HTML, výslednou statickou stránku, ale ta byla někde vložená, nějaké třeba databázi, ale při tom buildu se připravila do formy statické stránky. Když si otevřete ten Smashing Magazine, tak najednou zjistíte, že na té stránce máte komentáře na tom článku. Ty komentáře samozřejmě jsou tam taky vyrenderovaný staticky, ale když pošlete nový komentář, tak se stane to, že ten komentář se uloží a ta stránka se znovu přegeneruje do statické podoby. Vždycky. A takhle funguje všechno. Vy tam... Takže řešíš invalidaci cache vlastně? Neřeším. To vyřeší do celé. Když přidáš jako to novou článek třeba, tak si musí něco spustit, že? Spustí, musí něco spustí. Stejně jako když máš statickou cache, tak ji taky můžeš invalidovat vlastně stejným způsobem, invaliduješ. Jo, tady nicméně tady je to prostě out of the box, protože to CDN to za tebe de facto vyřeší. Ale tam prostě nějaké komplexity, to ten front end dělá, že se jako musí stejně jako znám. Je taká tady tenhle příklad, co uvádíš, jen říkáš tam jako hrozně moc komplexních věcí navíc, který musí někdo stejně jako v té firmě znát, jak fungují, aby to fungovalo. Ano i ne. Můžu, nemusí. Protože se v podstatě takhle ve firmě potřebuje jenom vědět, jaký příkaz zvládky spustí na vygenerování. Ale se v podstatě veškerý deployment, invalidace cache už ti řeší ty servery. Takže ve své podstatě... Který zase musí nedopřívat, že jo? To už právě nemusíš, protože to už máš v rámci toho Jamstacku definovaný. Pokud tam máš nějakou vyloženě extraktní hodnotu třeba pro nějaký komentáře,
tak zase, ta už má vlastně apíčko, který si odešle data a spustí zase ten webhook. Tomu to mluvím, jo. Chtěl jsem se úplně zabíhat jako daleko k tomu, protože samozřejmě jsou tam některé věci, které jsou ne tak úplně růžové, jak jsem je tam popsal. A nicméně pro tu moji přednášku to možná stačilo. A jde o to, říkal s tím komentáři, možná nebyl úplně šťastný, ale jde mi o to, že vlastně to, co jsem chtěl říct, tak dostaneš si to ze serveru statickou stránku, ale až v tom browseru ji můžeš oživit čímkoliv, nějakým JavaScriptem, můžeš tam třeba ty třeba Discuss, když tam dáš jako plugin na komentáře, tak vlastně on se stahne přes nějakýho apička komentáře, vyrendruje se ti přímo do té stránky. Ty odešleš komentář, ten komentář se pošle do toho Discuss engineu a vlastně na další uživatel, který si tu stránku načte, tak zase se zeptá toho apička toho Discussu. A ten Discuss řeší najednou ty tvoje komentáře a ta tvá stránka je třeba furt statická, jo? Může být, když tam máš tu cache, jo. A u toho Jamstacku je důležitá ještě ta věc, to CDN-ko. Jo? Vlastně myslím si, že neexistuje, nebo Jamstack tak, jak je definovaný, tak vždycky počítá s tím, že máme to CDN-ko, máme ten hosting, který řeší přesně tohle, co tady říkal. Tak, to, co jsem tím chtěl říct, je to, že Jamstack nejsou statické stránky, ale jsou to weby a stránky umožňující statickou infrastrukturu bez závislosti na serveru, co je hrozně důležitý, ale obohacené externími nástroji a službami. Vy můžete, a teď už je jedno, jestli při tom buildu, anebo až v tom prohlížeči, do toho zapojit všechny ty služby, co byly v tom původním prvním screenu z toho ekosystému. Platby, komentáře, autentifikaci, cokoliv. Jak třeba řešíš tu autentifikaci v tady to? Máš nějak jako vymyšlení? Je definovaný standard JWT, JSON Web Tokens, a ten se používá vlastně pro autentifikaci všech, de facto všech služeb, které jsou v rámci toho Jamstack ekosystému zapojený. Jo? Nějakou apinu vedle. Jo, standardně to je tak, že máš nějakou apinu vedle, která ti poskytne tu identitu a ty pak vlastně tohle používáš. Tak, nicméně ta moje přednáška se jmenovala, tohle bych chtěl, abyste si odnesli, a ta moje přednáška se jmenovala Naše cesta k Jamstacku. Ta de facto moje cesta k Jamstacku tak byla taková, že já jsem dlouho to si říkal, ale to jsou statické stránky. Nicméně ta komunita rostla, začal jsem se o tom zajímat víc. Na ten popud jsem jel na konferenci do Londýna, která byla teďka v červenci. Článek je někde u nás na blogu, kdyby vás to zajímalo, co tam bylo za přednášky a tak dál. A tam jsem si uvědomil, že ten svět, nebo ten ekosystém je opravdu mocný. A říkal jsem si, OK, tak ta cesta byla sice dlouhá, ale teď jsme připraveni na to, abychom ten Jamstack používali. Já vám teď ukážu, jak ta cesta probíhala na webu frontendisti.cz. Víte, že mají frontendisti web? Kdo ho někdy viděl? Nezva. Půlka. Frontendisti mají web. Abych vás trošku zasvětlil. Do situace frontendisti jsou založeny v roce 2014. Je nás kolem toho asi řekněme 10 aktivních lidí. Řekali jsme si, OK, jsme frontendáci, musíme mít web, tak v roce 2014 vznikla nám nějaká statická stránka s logem, nějaký teaser, protože jsme ještě nevěděli, jestli nám to půjde nebo ne. 5 let, zatím nám to docela jde, pořád jsme u toho vydrželi. Tak, v roce 2015 jsme spustili WordPress, protože jasně, potřebujeme prostě web na WordPressu. A potřebujeme ho proto, protože máme akce a chceme ty akce tam přidávat a ideálně tam chceme přidávat uživatelsky. Každá akce na webu u nás má vlastně seznam, jak se jmenovala, kdy se konala, kde se konala, kdo tam byl za speakery a odkazy na videa, který díky tady Honzovi máme od toho roku 2014 úplně komplet. A odkaz na slajdy třeba. Takže máme nějaký archiv na tom našem webu. Takže to bylo bezvadný, mohli jsme to spravovat, přidávali jsme tam nový akce. A v roce 2016 nám někdo ten WordPress hacknul. Samozřejmě, protože prostě na to nikdo neměl moc času to řešit. Takže v roce 2016, jak nám to hacknuli, tak jsme udělali statickou stránku. Statická stránka ve formě klasické statické stránky, statický generátor, tím to znamená, že aktualizovat to budeme způsobem. OK, jsme přece vývojáři, frontendáci, nebo
vývojáři, stáhneme si git, uděláme tam změnu, pušneme to do gitu, máme pull request, někdo ho mergne, někdo to někam vystaví. A já vám řeknu, že já jsem ten poslední, kdo tohle chce dělat. Jo. Protože já sice se kódu nebojím, ale prostě nechci. Tak, byla nějaká bouřlivá diskuze v roce 2018 v květnu, začala někdy dřív, ale v roce 2018 v květnu, tak Martin napsal nějakou takovouhle Martin Michalek zprávu z, my jsme máme vždycky jednou za rok nějaký sezení z toho srazu. A napsal, ahoj, díky za bezva večer, než vystřízli, vím, sepisuji, blablabla. Děláme update webu a za aktualizaci pak bude, co to vydám. Tak to je někdy prostě květen 2018. Je tam jeden problém, jo? No one was notified. Byl možná ten problém, protože nám trvalo 2 roky, než jsme se dostali do stavu, kdy... A teď mě držte palce, jo? Teď uvidíme, jestli se... Tak, a... Něco tak uvede. Tohle je náš současný aktuální web. Poslední příspěvek je tady z toho roku a pak už tam nikdo nic nedal. A to nám samozřejmě vadilo. Nebo chtěli jsme tohle vyřešit. Takže my jsme se tady domluvili, že uděláme web na Jamstacku, dáme tam nějaký CMSko, vám ještě tak potom nějaký ukážu, nevím, jak to bude s časem, a můžeme aktualizovat web přes CMSko a můžeme ho editovat ručně. Tak, a protože když jsem byl v Londýně, tak se mi líbilo, že lidi spouštěli věci live, tak to zkusíme i tady. To, co jsem popisoval, máme nějaký kód www. Ještě ten monitor mi vadí. Já jsem si to dal špatně. Tak, máme nějaký... Mám trošku ukážu, nevím, jestli to je vzadu vidět, asi moc ne, že? Nunchucky vám možná něco říkají, máme nějaký kód v nějakým templateovacím systému, konkrétně Nunchucks, tady je includnutý event, for each, nějakých meetupů, kde vypisujeme historii a akcí. Tady vedle vám ukážu věc, to je nějaký JSON, který nám slouží jako zdroj. To je to, o čem jsem mluvil, že my sice máme zdroj, což může být, dejme tomu data z databáze, my to máme teďka v JSONu, a umíme z toho sestavit to výsledný markup, výslednou šablonu. Proběhne nějaký gulp task, nějaký nunchuck render, a vznikne nám z toho ve finále tato stránka index.html, kde už je všechno statický. Tak. Tím, že to pušneme do gitu, tak standardně ten Jamstack předpokládá to, nebo ten Jamstack v tom, jak to říct, ekosystém předpokládá, že máte kód na GitHubu, pušnete něco do GitHubu, deployujete z GitHubu. Netlify je na tohle přesně připravený a ve chvíli, kdy já pušnu do GitHubu, tak já teďka tady to pustím ručně. Zkusíme, co se nám stane. Pustí se nějaký task. Kdo si pouští hudbu, když něco deployuje? Začněte, je to dobrý. Proběhne všechno dobře, v té chvíli se postahovaly ty data z toho JSONu a tak dál. Tak, já tady ten deploy publishnu. Povedlo se! Ježišmarja.
Lekli jste se, já jo. A proč jsem to tady dneska ukázal, tak je z toho důvodu, že nám trvalo fakt strašně dlouho, ale strašně dlouho, než jsme se dobrali k tomu, že jsme spustili web, dva roky nám to trvalo, než jsme spustili web o dvou stránkách. Jedna. A tady máme ten archiv. A když vám ukážu ten možná admin, tak tady bude de facto všechno, co jsme se trošku bavili. A můžu se přihlásit. Teď se proběhlo to ověření identity vůči nějakému cizímu serveru. Já můžu úplně zpět. Ten admin, ještě je důležitá věc. To je taky vlastně, to je statický HTML. Chcete vidět, jak vypadá? Vypadá takhle. Všechny magic je tady v tomhle jednom JavaScriptu. Tak, já můžu něco vytvořit. Teď nevím, co všechno je povinný. A v téhle chvíli, když já to... ještě něco je povinný, nevím co. Tady, aha. Mhm. Tak v téhle chvíli ten CMS dělá to, že ty data vzalo, pušnulo je do Gitu. Vytvořilo vlastně nějaký takovýhle soubor meetup.json. Spustil se na Netlify, kde to máme nahostovaný. Spustil se build, který ty data vezme, sestaví je a tímhle způsobem zaktualizujeme. Je to jednoduchý. To, co tam vlastně, já to ukazuju na příkladu frontendistího webu, který fakt jsou dvě stránky, ale najednou, my teďka ten web máme na CDNku, všechny statické data, které tam jsou na CDNku, obrázky a tak dál, běží přes nějakou zase vzdálenou funkci, která dělá resampling a tak dál. A samozřejmě frontendisti to potřebují, protože tam chodí spoustu lidí a potřebujeme čkávaný web. Tak, to se povedlo, takže jsem docela rád, že jsem to tady. Podařilo, poslední věc, zhrnutí. Odneste si z téhle přednášky tři věci. Frontendisti mají nový web. Změňte mindset. Hledejte, kde byste mohli použít Jamstack, protože ho můžete použít všude. Pro svůj další projekt ho použijte. Pokud vás zajímá o Jamstacku něco víc, vznikla tato kniha od Netlify, tady je e-book a tam se dočtete něco o tom, jaký je stav a vlastně a je to taky od Netlify, co jsou velcí popularizátoři. Tak já děkuju a kdo by si se mnou chtěl hrát s Jamstackem v superkodérech, tak na tomhle URL hledáme lidi, kteří by tady seděli s náma a bavili se touhle technologií. Budu rád, když si tady povykládáme o Jamstacku víc s Honzou. Honzu přesvědčím, aby proč má používat, ale i třeba vás ostatní a můžeme jít do nějakých techničtějších detailů. Tak jo, děkuju.